Takže ahoj, vítám vás u dnešního tutoriálu nechtovýho po dlouhé době. A dneska teda budu dělat první vánoční nechty takový, jako že uvidíme, co z toho vyleze. Mám nějaký nápad, je to úplně obyčejný, chci tam udělat prostě jaký, bude to takový modro-bílý se sněhovýma vločkama, třpitkama a tak dál. Takže snad se mi to povede, uvidíme. No a jako první teda použiju podkladový lak od Sally Hansen. Je to teda na růst nechtů a musím říct, že to vážně pomáhá. Nebo spíš hlavně zpevnit ty nechty, než úplně jako zázračně, aby narostly, jo, ale je fakt super. Krásně vyhladí ty nechty. Tak, když nám to zaschlo, ono to schne hodně rychle. A ty nechci se potom to pak fakt krásně lesknou. No a já teďka jako další použiju Golden Rose, tady Fashion Color v odstínu 36. Taková krásná, třpitivá, modrá, taková fakt pěkná, metalická. A tu teda nanesu ve dvou vrstvách na všechny nechty. To je krásná barva, fakt jo. Už jenom samotný by ten lak byl hezký. Ale to by nebyl žádný tutoriál, takže si tam ještě vyhraju s těma vločkama. Teď jsme takovýhle třpitky, když ještě mám zatím jednu vrstvu. A tady tyhle ty krásné třpitky nanesu přes celý prsteníček. Tak, takhle. Zase bych to nechala klidně jenom takhle. Ale chcem si vyhrát, takže hrajem si dál. Tak, dvě vrstvy mám hotový a teďka si vezmu bílej lak, zase Golden Rose v odstínu 04. A teď si teda nanesu tady na tu podložku od CDčka. Taková moje paleta. Aha. Error, se ten štěteček tam zarazí. Taky se vám to stává, že prostě vezmete jenom ten uzávěr, tady to černý, a štěteček vám zůstane vevnitř přilepený. A už. A vezmu si štěteček, takový tenoučkej. A uvidíme, co mi z toho teda jako vznikne. A budu teda kreslit sněhovou vločku takhle uprostřed nechtu. Tak, první vločka je na světě, nevím, jestli to vypadá hezky, to se nějak neví. Možná to udělám jenom třeba tady a na palci. Jo, to bude asi lepší, než to dělat úplně všude. Tak ještě na palci. Jo, tam se to bude hodně blbě kreslit. Tak, další vločka na světě. A tady možná udělám třeba jenom takový, jakože sněží, takže udělám takový jenom kotečky. Jo, to vyšlo.
a máme zasněžený nechty a teď to necháme ještě chvíli zaschnout teda. Teď si jsme takovýhle třpitkatý lák od Celine, nebo Celine, co já vím, v odstínu 168, fakt takový krásný modrý, zelený, žlutý, červený třpitečky, takže takový všechno. No a ten teda nanesu na všechny nechty, kromě toho prsteníčku. Takhle, ať se to trošku třpití ještě víc. No a teď už jenom top coat. Já se vezmu tady tenhle ten Turbo Dry top coat od Miss Sporty. A tohle už je teda konečný výsledek, já doufám, že se vám to líbí a doufám, že je to spíš vidět. Já to ještě takhle ukážu tady. Takže takhle to vypadá. Nechci se tomu zlustřovat. Je takový třpitivý, takový zimní a docela se mi to i líbí. Tak, když tak taky vyzkoušejte, můžete mi poslat fotky klidně, ráda se kouknu vaše výtvory a tohle teda celý video, mějte se krásně a ahoj!